Vítám. Udělo se nám hezky a já tady mám jednu speciální testovačku. Hele, už mám jedny nožiky na střihání. Jsem s ním moc spokojený. Fakt už mám 3/4 roku, stříhám, dělám s nima někdy i dost brutální zákroky a jsou v pohodě. Ale teďkon mají v akci druhý nožiky, který jsou asi méně výkonný, si myslím, že jsou takový drobnější. Asi určitě budou méně výkonný. Na druhou stranu vypadají kompaktnější. Jdeme si to složit. Složení bude úplná sranda, jo. Přístroj, baterka. Ups, to všechno. Power. Baterka je plně nabitá, no tak to je paráda. Když dvakrát mačknu, tak to pustím, jo? Co dodat? Tady máme volejček. Tím by se měli máznout tady to ústrojí. A trochu tady to. Tak. Dobré. Tak. Nabíječka je přímo do zdroje, jo? Přímo do baterky. Co tady ještě dál? Jaký imbuse, nějaký klíče na rozebrání, jo? Ta sada je teď nějaký slevě, stojí kolem asi 2 500, něco takového. Jdeme si ji vyzkoušet. Když na to nebudou stačit tyhle nožíky, použijeme hrubějšího a staršího, ale taky dražšího bráchu. Jako jo, upozorňuji, že tyhle nožíky jsou asi dražší, že jsou tam 2 baterky, ale ta jedna baterka, ta vydrží tak dlouho, to je neskutečný. Jo. To má zase tady vypínač. Ale opravdu už jsem s tím našmykal. Pozor, vždycky pozor. Ten stroj už jako... No, když chcete dojet, tak musíte to dodržet, jako do konce. Počkejte to. Tady taky, tady to, takže svým způsobem, když to řeknu takhle, tak když tam budete mít prst a uvědomíte si to, tak s největší pravděpodobností si ho dokážete zachránit. Pokud se to nám nelektete a nemačnete to úplně do konce, jo. Takže pozor, opravdu pozor a soustředit se na to střihání. Ty nožíky jsou fakt jako lehoučký, no, proti tam těm. Tedy jdem se je vyzkoušet. Já jsem na to zvědavý. Větvička zhruba 1,5 cm, bych tak řekl. Úplně bez problému, jo. Na to si myslím, že jsou tyhle nožíky určený, jo, na takovouhle sílu větviček. Že s tím nemají vůbec žádný problém, ty nožíky jsou na tohle stavěný. A když potřebujete, hledajte se, jo, jdeme hloubš, jo, jdeme do větší síly toho stromku. Tak. Tak, hele, teď už to skoro neobejmu. Tyjo, hele, to caklo, jo, tak to je mazec. No. Tak tohle mě docela překvapilo. Jako je jasný, prosím vás, že na tuhle zátěž ty nožíky nejsou stavěný, jo, ale zkouším maximální prostřih těch nožíků. A docela jsem překvapený, protože tady to už jsou, to jsou určitě 2 cm, potom se to můžeme změřit. Já už to nejsem schopný těma nožíkama obejmout, jo. No, asi, no, ještě to bere. No, ale je to, jak říká výrobce, když to neobejmete, tak už to nestřihnete. Asi tak. Já jsem překvapený. Baterie
Ale tohle vůbec neubývá, to vůbec nežere baterku, jo, takovýhle akce. Tady máme ještě takovouhle větev, můžeme zkusit větev klasickou. No to jako, hele, to je... Prostě takovýhle větvičky, to je pro ně sranda. To je pro ně sranda. Já tady stejně musím vyřezat, upozorňuji, prosím vás, jsem na svém pozemku a tohle je roští, jo, tohle jsou na nálety, které mě tady stejně drbají auto a já jednou za čas je tady vemu pilkou a seřežu je stejně, jo, takže jo, je to to samý, bere to úplně v pohodě. No brož, tady, hele, tady máme dalšího adepta. Tohle si myslím, ale to tak jako si veme tady to, no to jsem zvědavej. No neveme. Neveme, je to moc. Je to moc. Ale silnější brácha tohle veme. Mám pro něj dojít, sválně. Jo, silnější brácha. Hele. Ale tohle má nejmí 3 cm, jo. Sledujte, to už jsou jiný větvičky. Dobroš. No takovýhle. To jenom pomůžu tomu stromku, že toho zbavím. Tak. No. Tak jo, mrkneme na to. Tohle má 3,5, 3,4, něco takového. Ale já to udělám takhle, protože ani já se netrápím. 2,5, takhle to má 2 cm. Ale to bude hračka pro tady tu staršího, to je úplně sranda pro ní. To ani nemusím zkoušet, to prostě vím. Tak to je suchý, ať vidíte, jo, že to bere i suchý. Zkusíme teď tu menší, já si myslím, že tady ta menší potej mi skočí přes ježera, protože tady to se nezdá, ona tohle je docela těžký, potom když s tím děláte delší dobu, tak je to fakt těžký, jo. Tam je ta velká baterka, je to větší motor. Tohle je prostě menší verze, ale slabší verze, ale potřebujete silnější, počkej zase, tak, no, potřebujete silnější. Sotva to obejme, jo, a přesto to střihne, ta mašina, to je jako, já se bojím, koukejte, úplně na pohodu. Tak, tady máme zase suchý dříví, protože vím, že některé tyhle mašinky mají problémy se suchým dřívím. Tak, a zase mokrý. Za mě je tady to prostě pecka. Víte, jak dlouho trvá, než člověk přesvakne ručníma nožíkama takovouhle větvičku, až to není. Koukněte se na to, že to je úplně pěkný, jakoby rovnej řez, jo. Že to nemusíte, podle mě už tohle nemusíte ovocnářsky nějak zarovnávat. Vůbec. Ale tady mám nějaký proklad, vidíte to? Počkej, starší brácha se zase vypl, tak. To jako, hej, o tej se nebudu bavit, to je prostě, to je drtič, jo, tohle je fakt drtič, ale taky je to v podstatě dražší. Tohle se s tím taky poradí. Já jsem s tím normálně občas, když dělám nějaký grilování nebo něco takového, tak úplně běžně si tady s tím krájím, jako nakracuju si větvičky, než bych to lámal o koleno. Já už ty kolena nemám nejmladší, aby taky, no, se může se stát, že prskne v kolenu a větev zůstane celá. Ale za mě to vypadá dobře. Stojí to, říkám, kolem 2,5 tisíc. Myslím si, nechám ženě vyzkoušet, jestli se jí to bude zamlouvat, ale dětem to do ruky nedám, no, mám strach. To vám řeknu, že mám strach, protože říkám, udělá to cvak a je hotovo, jo. A musím vám taky říct, že to člověka baví, jo, to střihání.
Není to prostě námaha, jo, si chodíte jak šéfové. Obroš. Za mě to je dobrý. Sranda dobrá, ale baterka ta se ani nehne. Já vím, fakt mám zkušenosti s tím, že aspoň tady s tím velkým bráchou, jak říkám, tak já s tím střihám 2 hodiny a neubyde kolikrát ani ta čárka. Jo, takže... A tady v tom jsou 2 baterky, tady v té sadě. Tady jenom 1, ale to bude dobrý. Obroš. Takový malý představení, jestli má někdo zájem, mají to, říkám, mají to momentálně nějak zlevněný. O co jde? Teďko na podzim se už taky můžou stříhat stromy, ale hlavně na jaře. A na jaře už vám to nikdo nezlevní. Zase, jo. Pokud chcete pro někoho dárek a není to opravdu profesionální sadař, jo, že máte, já nevím, 20-30 stromů, tak takováhle mašina se vám rozhodně nestratí. Jo. Takže na 5 stromů je to asi zbytečný, to dáte nožíkama, ale 5 stromů plus do nějakých těch 30-50 stromů už je to šílenství rukama. Jo, takže určitě nějakou elektriku to chce. A kdo to vyzkouší, ten nic jiného nechce. Tak jo, čus prdus a nějakého dalšího představovacího videa. Zdar.